Taky krásky, vítejte u dalšího vlogu. Je pondělí ráno 20. No a na sobě mám dneska tady tu novou košili, co jsem si včera koupila z Gateu. Já umiluju, to je úplně nádherná, strašně krásná. K tomu jsem se vzala taky nový svetřík, co jsem si koupila, ten je z New Yorku. Ne. Jo, je z New Yorku. Je super, protože já jsem měla takový starý vošušný, takový úplně takový fakt hnusný, tady ten má aspoň tvar, je hezčí. Má takový ten kulatý výstřih, takový. A je příjemný, takže jsem potřeba nový svetřík a k tomu to určitě jde. Takhle. Dneska z toho udělám teda takový blogmas článek. A outfit už dlouho nebyl, tak jsem si říkala, že mám konečně něco novýho, hezkýho. Tak natočím, udělám článek z toho takový. Takže tak. A já jdu teda teďka zase do práce. A nebo že já se tomu vůbec netěším, že toho bude zase dneska asi moc. No. Asi tak. Že tady ten krásně voní, tady to jsem si koupila včera. Krásný, krásný. Dobrý. Tak jo, já běžím do práce, spěchám. Tak jo, zatím. Tak jsem doma. No a přišel mi nečekaný balíček od parfémy El Niño. Jak už mi jednou posílali ty make-upy na testování. Tak mi přišel zase balíček. Nevím, co v tom je vůbec, tak jsem zvědavá. To musíme otevřít. Přeci. Teď budu trošku nakřiv asi. Tak jo, mrknem se. Kde to je otevřené? Ježíšku, oni mi to vyzabalili, to je úplně rozkošný. To je nádhera. To může vidět, že to je tak rozkošný, tady to mašička. Úplně líto to roztrhat. No, to ještě lepší, to nechám. O, a je to nějaký asi parfém. Ne, parfumovaný olej, ještě to je, to neznám, je nějaký nový perfumed oil, salt and flowers, tak nevím, co to je. Chci mu otevřít. Jako se to otvírá. Vypadá to takhle. Co? Yeah. Ale to je hodně příjemná vůně, ukažte. Já nevím, to je, jestli je to vůně nebo nějaký olej. Já to nevím, k čemu to slouží. Ježiš, to hezky voní. Tak to se mi trefili do vůně, to fakt nádherně voní. A nevím, jestli je to parfém nebo k čemu to přesně slouží. Ještě jsem tu měla. Je. A je takhle PFko. A je tady Milá Lucko, děkujeme vám za dosavadní spolupráci, přejeme vám krásné Vánoce a pohodový rok 2016. To je krásný, děkuju moc, to mě udělalo velkou radost. A ještě tady nějaká kartička. Ježiš, to je skvělý. Tady je sleva 20% na přírodní termální kosmetiku z Itálie. Ježiš, ale tak to mi udělalo velkou radost, to krásně voní a můžu si o tom něco najít, co to přesně je. Jestli se to má použít jako parfum, nebo si tím mazat, já fakt nevím, jo? Ale udělal mi fakt obrovskou radost, to je voní hrozně hezký. Tak a to je všechno. No a přišel mi teda ještě brednus a ten s tím teda počkám a do zítřka na Toma. Ježiš, hezky voní. Takže vidíte, Brnus přišel, Bobešek přišel, no tak se protáhni, voní ti to? Ne, nevoní, tu by to nevoní, je to moc silný, viď? Tuhle jsem mu dala čuchnout manerink a děl. Bobíčku, ty to cítíš, viď? No Zuzku, tu by to smrdí, je to tak hezky? Voní, ale vím, že máš citlivý nosík. No. Nejdeš sem, co?
si teďka udělala pečený brambory, já je miluju, to je moje závislost. A koukám na přátelé, píšu se s Tomem. A je mi dobře. Tak já už jsem o půl sedmý v pyžámku. A pustila jsem si film, já tenhle film úplně miluju, jeden čas jsem ho vůbec nemohla najít. Hledala jsem všechny hashtagy různý k tomu a nemohla jsem ho za boha najít. Až minulý rok jsem ho konečně našla. Jmenuje se Klid a pohoda. Je úplně krásný vánoční, je to prostě o ženský od rodiny, která má bouračku a pak si nemůže vzpomenout na svou rodinu. A to dnes jsou Vánoce a jako s ním prostě má Vánoce a nezná je jakože. A je to hrozně takový pohodový, to mě se hrozně teda líbí. A kafičko nesmí chybět. A bobešek nesmí chybět. Ten bordel tam na ty tašky. No, musím pak uklidit. Já už půjdu asi spát za chvilku. Mně se dneska vůbec nechce, já jsem tady začala před chvilkou uklízet i 11. To chodím obvykle spát před 11. Chodím obvykle, když jdu do práce. No. A dneska tady v 11 prosím uklízím. Magor. Že se mi tam hrozně nelíbily ty tašky, tak jsem to tím trošku poklidila. A dobrý. No a teďka já se ještě kouknu na jeden díl přátel a půjdu teda spát. Už je na čase, nevím, jestli zítra jdeme naposled do práce, nebo ještě jdeme ve středu, jak bude potřeba. Se uvidí, ale i kdybychom šli ve středu, tak prostě nebudu tam až do 4, takže když skončíme ve 12, tak taky pohoda. No. Ale moc si přeju, abych jsme už zítra šli domů. No a musím taky zabalit dárky, ještě nemám všechno hotový. A tak se taky krásně vyspíte. A mějte se. Dobré ráno, je 22. prosince. A za dva dny už jsou Vánoce, já tomu nemůžu věřit, to tak strašně uteklo. Že točím každý den a je to jo. A jinak mám tady tenhle ten olejček, voněme na sobě, ježiš, to tak krásně voní. Fakt stačí kapka a já to cítím i přes svetr. A mám to jenom prostě na tom zápěstí. Prostý. Já už jsem dneska ve vánočním. Já mám i takové vánoční tričko, mám vánoční náušničky. Takový vánoční líčení mám zase. A už jsem si udělala takový tmavší rty. Když to tak nevypadá, jsou víc takový jako dost kořicova. No a víme, že dneska jdeme naposled. Doufám teda, že já jsem ve vánočním, no dneska už. Super. Ale tady ten papír, co jsem si koupila, je hrozně hezký. Takovej bílostříbrný, strašně krásný. Škoda, že jsem ho neměla už předtím, když do toho zabalila všechno. Je hezký, no. Já mám takovej ten obyčejný modrý, jednobarevný. Jako není to špatný, ale tohle je prostě hezčí. No, tak já se vám ozvu zase, pak až přijdu z práce, vám přijede Tom, budeme točit Brennus. Takže se máte na co těšit. Tak my jsme natočili předtím Brennus, pak jsme koukali na ulici, teďka na přátelé a teďka ještě odpočíváme, než Tom odjede. Protože pak se uvidíme až po Vánocích, 25. přijede. A budeme mít takový společný Vánoc, takže já budu točit vlastně o den díl. Což uvidíte vlastně v tomhle vlogu, protože už je tenhle týden. Dobrý, dobrý. Ježiš, to je velmi náročné natočení. Asi jsem si sechala rameno. Takže my teďka ještě se takhle potulíme. A pak, pokud to my musíme rozloučit, a on půjde ještě na noční, což mu vůbec nezavidím. Ale já zítra nakonec taky musím do práce, ale jenom. Ale pokusím se co nejdřív zbalit a jít domů. Tak to už odjela, já už jsem v pyžamku konečně. A teďka musím se stříhat teda Brennus. Pak se hned pustím do líčení. A pak ještě musím se stříhat ty nehty. Ale ty klidně můžu se stříhat zítra. Každopádně to líčení a ten Brennus chci co nejdřív. By to bylo. Takže jdu stříhat, bude to asi na díl. Ale vzhledem k tomu, že zítra pracujeme na chvilku, tak si můžu dovolit jít spát trošku později, tam vydržím těch pár hodin. A bude to ok. Ještě jsem zítra dobalit všechny dárky, zbytek. Tak to mám, protože jsem na to tak nějak, nevím, na to časnou moc. Hlavně
a i kvůli videím taky furt něco stříhám, ale mě to baví a i to točení je, já z toho za dva dny to skončí. Ach jo, mě to bude chybět, ale to budou určitě normální vlogy, protože mě to docela chytlo. Takže to je aspoň ty obyčejný takhle z procesu stěhování a tak. Takže a i hodně si o to píšete, takže já myslím, že ty videa by vás mohly bavit. Tak jsem už skoro u konce toho stříhání toho líčícího videa. Brand new mám sestříhaný, tam vlastně nebylo moc co stříhat, takže to bylo rychlý, ale ty líčící tutoriály vždycky zaberu tak strašně moc času, úplně nejvíc. Já nejradši stříhám vlogy. Mě to baví, není tam toho tolik, nemusím si stříhat každou minutu, prostě to dám k sobě, vyříznu to, co tam nechci a prostě je to hotový, jo. Ale u těch tutoriálů je to prostě takový složitější, že si fakt musím dávat pozor, něco, aby tam bylo vidět, to důležité, aby to nebylo moc dlouhý. No, prostě je to takový náročnější, no a zbytek nechám asi na zítra, stejně přijdu brzo, tak budu mít čas stříhat a nahrát video, asi zítra budou dvě. Že chci do Vánoc stihnout jich, no ještě tři, takže zítra budou asi dvě. No a teďka si asi pustím Grinche na spaní a asi to rovnou zalomím, si myslím. Ježiši, zase nemám Blockmas. Pane bože, zase jsem na to úplně zapomněla. No, takže snad zítra. Ach jo. Ne, teďka už jsem fakt vyčerpaná, už mi to moc nemyslí. Takže já se na dneska zase loučím. Dobrou noc. Ahoj, tak jsem doma. Je teda středa před Vánocem, 23. Už se nám to blíží. Zítra Vánoce. Mám tu bobsiu. No. Venku je to velice vánoční. No a my za chvilku teďko půjdeme zdobit hlavní stromeček. To by vás to zatím na zdobení. Tady to máme vždycky pod stromem, tady tohleto. Tady jenom, když se to zdobí, aby se to pak mohlo přenést na ten hlavní hadr. Obezku! To není na hlavní. No ní. Vím, co se ti to moc líbí. Mám tak šustý, viď? No jo. Je sranda. Výbobane. Z práce jsem se vyhrabala docela brzo. Je 9:45, dobrý. Takže mi ani den nějak neutek. Já bych stejně asi normálně stávala možná o 9:30, možná dřív asi. Nevím, jak bych se zbudila. Já jsem se včera u toho Grinche. Grinch mi hrál 1,5krát, budila jsem se v 1 a šla jsem teda spala, protože jsem byla hrozně unavená. Potinku, moc. Pojďem. Opša. Pojďem. To je tak hezký šťustí, veď? Šťustí to. Jo. Ježíš, modlik. Takže čekám, než taťka zasadí stromek do stojanu. A můžu zabít. Co to je? Jsem duchová. Do práce a ještě koupit nějaký jídlo, aby jsme měli co jíst, jo? A takže letos je zdobení stromečku na mě. Pícháte jak svině. Podle názvu. No, takže máme tady, my slavíme takový ty retro Vánoce. Jo, prosím, takový tak krásný ozdobení. Prostě k našim Vánocům to patří, používáme to vždycky, takže mám takovýhle koule. Jsou taky ještě takovýhle. Tady jsou, no, jsou hezký. Ty jsou pěkný. Ještě. No, jsou pěkný. Tady máme, ty už jsou ošklivý. Co je tohle? Jo, tady jsou asi třásně. Yes. A tady jsou takový
prapodivný. Bože. Těším se, až si příští rok koupím vlastní hezký. A modernější. No ale tak prostě my takovýhle máme ozdobičky. Určitě to máte někteří taky po rodičích, všechno takhle. Takže já jdu zdobit a u toho si, jelikož v televizi nedávají teďka absolutně nic vánočního, tak si pouštím vánoční koledu. Tak už mám stromeček ozdobený, my ho máme rádi vždycky takový jako, řekl bych i přeplácený, ale nám se tak prostě líbí, že to máme vždycky takový fakt jako hodně načančený. Takže takhle vypadá. Asi je to tady dobře vidět. Hodně svítí sluníčko. Takže takhle. Doufám, že se mi poved. Je krásné a úplně vždycky voní. To miluju. Krása. Takže takhle. Nice stromeček. Okay. Tak. No a teďka si půjdu asi pustit na vlásku, dám si kafíčko. A chci jdu naši vratka myšel koupit i hranolky, takže si půjdu osmažit hranolky. Ty já nevím, víte to. Tak, tady to trošku poklidím. Také to pak musí přestěhovat tam do rohu, protože já jako bych to neunesla, to by dopadlo. Ne. Večer chceme se zabavit dárky, zbytek. A bude hotovo. Já jdu teďka zasazovat liči. Takže se donesl takhle do květinačku hlínu. Tady mám liči. Jíte liči? Mě to hrozně chutná teda. Ono to chutná tak jako, já bych to přirovnala k mýdlu. Ale takový lepší mýdlo, jaký jedy. Tak teď tam zkusím toto liči, uvidíme, jestli to půjde líp. Jo, je to trošku lepší. Takhle lehce pod okraj. A trošku i přikryju hlínu. Tak. Vůbec jak se jde podívat. Veď? To nesmíš nikde chybět přece. Bobana! Tahni dolů! Dolů! Bobana! Co děláš? Dolů! Mazej! No a na co jsme každý den skoro zapomněli? No přece kalendář! Asi mi chybí hodně. Takže mám 19. No ty abys nikde nechyběl. Zase auto. Jo, to je hezká. Co to je? Nějaký anděl. Potím. Nějaký lyžař zhrbenej. To je Quasimo na saňkách. To je dnes. Do prdele, otevři se. Tady máme kometu. A já mám co jíst. Já z modlíku. Jo, zesměl, ty jsi sladěvsek. Tak mám hromadu hranolek. Mňam. Koukám na kouzla králů. Užívám vánoční pohody konečně. No. Tak já jsem teďka mamce pomohla vysát celý byt. Ona zatím dělá vánočku, už se na ní těším. A teďka si budu lakovat nehty. A můj vánoční lak bude letos tady tenhle ten. Je úplně nádherný, miluji ho. Od Avonu v odstíní Topaz. Je úplně bezvadný, vypadá nehty fakt moc krásně. Tak moje nehty vypadají takhle bez laku. Už jsou pěkně zažloutý, hnusný. No, protože si je furt lakuju. Tak prostě zažloutý, no ale nějak mi to jako nevadí, protože mám stejně furt nalakovaný a už se hrozně těším na tu gelovou sadu. Úplně strašně moc. Že já o ní vím už asi 3 měsíce, co byla v akci DM-ku byla akce. Za 900 máte sadu. Nebo musíte si, jo, jak to bylo. Jasně. Za 900 si musíte koupit nějaký produkty od Sally Hansen a k tomu dostanete zdarma tu vlastně tu sadu gelovou, takže je to úplně
bezvadný kup, protože jinak stojí 3000, mám pocit. Já bych řekla, že pak asi 3000 stojí, jo, jenom ta samotná blbá sada, což bych za to nikdy nedala. Ale jako za 900 a ještě k tomu máte vlastně, budu mít vlastně nějakých ještě 7 laků vlastně od Celihan, co jsem mu řekla mamce, ať mě nějaký vybere. Já se na to hrozně těším. Já ten lak miluju, on je tak nádherný. A koukám na Zoeli video s Louise. Ježiš, ta její holčička je tak strašně rozkušná, no úplně úžasná. Ale já jsem si udělala teďka úplně tady ty výborný toustíky z truby, ty jsou úplně mňamy. A je to smíchaný teda nastrouhaná šunka, sýr, smíchá se to s vajíčkem, dá se to takhle na toustíky ze spoda, je vždycky takhle ještě na maznu, masem, ať to není suchý. A jsou úplně mega dobrý, já je miluju. To je měla hodně chuť. Tak jsem si upekla. A koukám na přátelé, hned po nich teda půjdu balit zbytek dárku, protože tam mám ještě dost. Tak já jdu konečně balit dárky, ať to mám hotový. Já každý rok balím vlastně dárky i za taťku, protože taťka prostě dárky nebalí, takže mi všechny dárky pro mamku dává, abych mu je zabalila. Takže vlastně vám to můžu ukázat, protože tohle video bude až po Vánocích a takže to tam se nedozví dobře. Já mám pro mě takovou hledečku do bytečku. Takže on bere tamhle tu růžovou pořád, strašně se do ní tulí, že je hrozně měkoučka a hrozně se mu líbí. Já si říká, no nebudeš ležet pod mou růžovou dekou a nevíc ji nedám, protože je moje. Takže jsem ho koupila vlastní, já myslím, že bude mít radost. Je fakt, je taky taková ňufácka. Mně se tady ten materiál hrozně líbí, to prostě pod tímhle člověk usne, jak je to hrozně pohodlný. Takže jsem ho koupila hnědou, to se nám bude hodit všude a je taková prostě není holčičí, že jo, růžová. Takže tohle. Pak jsem mu koupila koupila jsem mu dva sprcháče. Já jsem to tak očuchávala, tady ty nejvíc voněly. A on má rád sprcháče vždycky. Každý rok. Pak nějaká voňavka, klasika, nesmí chybět. Ježiš, ta voní tak krásně, já myslím, že k němu budu furt čuchat, protože do těch jsem se úplně zamilovala, tak nádherně voní, je od Nike nějak. Teďka ne, taková modrá od Nike a strašně krásně voní. A pak jsem koupila elektrický zubní kartáček, který on taky hrozně chtěl, takže já myslím, že snad bude mít radost. Tak mám dobalený dárky konečně, pane bože. Mě to tak nebavila, už jsem to pak strkala do dárkových tašek, protože to bylo ani dílo děsný, došly mi dva papíry. A přičeš za mnou v tom bubešek si pomazlit. Oj, kupí. No jo, ty vrníč, krásně. Krásně vrníč. To vize, jo. Jo. Krčkem? Pojď krčkem. Na podrbu, pojď krčkem. Jo. Mazlík. Tak koukala jsem Grinche a já se půjdu podívat na Frozen v originále, protože to se mi strašně líbilo, možná víc než v češtině. Ty písničky se mi líbilo víc teda v té angličtině právě. Mě děti tmudla, já to vidu, jo. To vidu, jo. Ty kočouš. Takže kouknu na to asi. Ty jo, já nevím, jestli zvládnu dneska napsat ještě blog, mám to jsem úplně kako. To balení, zablokovala jsem si zase krk. Jako vždycky, protože jak se u toho hrbím na té zemi, šílený, no. No to se těch dárků nějak moc. Good. No taky budeš mít dárečky. Taky budeš mít dárečky, to víte, jo. Musím se pochválit, Vlogmas jsem napsala po oba dva články, tak jsem ráda, jsem unavená, co? Ale jdu si ještě pustit velkovánoční jízdu. U který usnu samozřejmě, jako o tom nejsou pochyby. Spíš se pustím záměrně, abych spala. Jsou toho dobře spí, aspoň se taky vždycky uklimbám. No a zítra jsou Vánoce, takže teď zase uvidíme. S krásným dobrou. Krásné vánoční ráno všem. Jsou to konečně Vánoce. Už dneska hrozně těším na večer. A teď mám snídaní. Mám teda samozřejmě vánočku s máslem. A čajík. A teď ještě nejdu se koukat nejzvážně a kouknu na ulici ze včerejška. A zapalila jsem si svíčky.
stromeč. Ten jsem teda nezapálila, ten jsem nerozsvítila. Ale udělala jsem takovou vánoční atmosféru, venku je mlha. Takže aspoň trošičku vánoční, to takový bílý. Protože s ním se fakt nedočkáme, což mě mrzí. Já teďka koukám na jeden vánoční díl Grima, který mám úplně nejradši. Je tam, myslím, že se jmenuje 12 Days of Krampus. Myslím, je to třetí série, 8. díl. To je úplně nádhera. Já miluji ten díl. To by se kdy se mnou taky. No, mně se hrozně líbí, jak mají takhle nazdobený ten pokoj, prostě úplně božský. Jak oni tam mají krásně, prostě ty stromečky úplně nejvíc nazdobený. Nádhera. Nádherný, to umě, to prostě návodí vánoční atmosféru hned, to je nádhera. Jako je úplně vyšperkovaný, to je jako přeplácený, ale je to prostě hezký. No tak, no, tak si musím mít moje hlavu, protože mám pak odporný ty vlasy. Abych je měla hezký, aspoň k večeři. Takže to dám dokupy, tak nějaký líčení. Tak, vidíte, to bych se už taky chystala. Taky se umývá. A byl krásnej, vonavý. Tak vlastně mám umytý, ještě si je pak trošku vyžehlím. Vytrhala jsem si obočí, tak je to zase trochu lepší, měla jsem to už taky takový divoký. A kašlu na zlatý prasátko, protože mám hrozný hlad. A udělala jsem si toasty. A ujídám tomu perníčky. Takže, aspoň nemám hlad. My budeme jíst asi dneska už ve 4, protože tatka jde pak na noční, bohužel mu to vyšlo takhle služba. Takže to... Budeme mít tak jako dřív asi rozbalený, to tak aspoň nebudeme mít takový hlad, když budeme mít už za 4 hodiny, je teďka poledne. Tohle můj oběd. Tak my už máme nachystaný stůl, jak jste mohli vidět. A teďka jsem si teda dodělala vánoční líčení, dneska mám takový stříbrný. Takový stříbrný kouřovky, což se mi hodně líbí, k tomu mám neutrální takový do fialové rty. Takže tohle moje líčení, myslím, že se docela povedlo. Takový jednoduchý, ale hezký, že jsem to chtěla takový hodně třpitivý. No a teďka tam budu za chvilku asi už jíst. Kolik je hodin? Jo, bude 4:15, ale... na 4. Budem teda za chvilku ve 4 asi budem jíst, protože teďka pak jde na noční, tak abychom se ho ještě užili. A s tím rozbalit dárky, ještě přijde babička. A nevím, jestli u toho stromku budu úplně točit, jako naši si určitě nepřejou, jako aby byli na YouTube, to fakt ne. Takže budu možná točit třeba jenom takový záběry něčeho, ale jako určitě tam nebudu vlogovat, jako vyloženě vlogovat, chtěl si chci užít aj jako čas s nima. Takže uvidím, jestli to něco natočím nebo ne. Když tak budou určitě fotky, třeba od stromečku nebo tak. A jsem se před chvilkou schrupla s Tobikem. Protože jsem byla unavená, bolela mě hlava, jsem se musela si prášek. Tak jsem se na chvilku schrupla u velký vánoční jízdy. Už se dobře spí, to je tak hezký film. No a nevím, já se vám pak zase někdy ozvu, já natočím třeba stromeček dárkama asi. Pokusím se tam nějak vetřít a natočit to. Takže... Jo. Zatím si píšu s Tomem, ještě se musím rozvěhlit ty vlasy, mám takový divný. Nějak takhle. Je konečný look. Košela hrozně hezká, mě se hrozně líbí. Takže tak. To je můj outfit, tak a my jdeme teda... Jíte se vám, tak to se určitě ovo nebo třeba něco bude o stromečku, to čím uvidím. Takže pak.
teda rozbalený všechny dárečky, dostala jsem fakt krásný, hlavně mám i do bytu, že se budou hodit, takže to je super, mám úplně super věci. To vám ukážu až video, protože tenhle vlog asi vyjde dřív než video o dárcích, takže vám to nechci všechno prozrazovat. Jediný, co víte, je teda... To vám ukážu rovnou, protože o tom víte, že jsem to měla dostat. To jsem vám už v nějakém vlogu teďka říkala. A je to startovací kit. Oh, Sir Hansen. Na to se těším a mám tady tenhle ten krásný wine nut lak. Ten je úplně úžasný. Zkoušela jsem to lampu, to je jak blbá. Mám jsem se s ním oslepila, protože jsem si to blbě otočila. Myslím, že se to zapne a že když zmáčknu to tlačítko, ono to prostě tělo nemluvilo. Takže tohle budu hned zítra zkoušet. Těším se. To mi vypisuje, co dostal. Si tak jako tady píšem, co máme. Jo, takže mám věci a i do bytu, můj takový super. A zítra ještě teda budu točit, protože mám den s Tomem. Tak, já už jsem v pyžámku a budu teďka koukat na Anděla Páně ještě, abych měla takovou ještě vánoční náladu, trošku toho sněhu si dopřeju, aspoň na obrazovce. No a vánoční je jakýsi anděl, tak. My jsme teda dokončili vánoční kolendov, adventní, škudo. Ale tak. To se za rok. Dobré ráno, krásky. Mám, že se taky vyspala nějak hezky. Já bych teda spala díle. Já jsem furt tak nevyspala, já jsem furt unavená. Ale je to tím, že prostě já se ráno zbudím hrozně brzo a už nemůžu usnout. Že přemýšlím nad bytem, jak to tam zařídíme a všechno. Prostě furt nad tím přemýšlím a nemůžu spát. No, dneska jsem se zbudila o 6:30. Jako já se těším, že se celý rok se těším, že se vyspím. Já se prostě budím brzo, doufám, že se to zlepší. Dneska zkusím jít spát později a neusnout večer, abych se zbudila díl. Protože tohle fakt nejde. Tak mám vánočku a čajík. Nějaký višňový je strašně dobrý. A koukám na vánoční koledu. Dnes to tak, jo, vánoční koledu. Tam, kde jsem skončila minule uzdobení stromečku. Tak dokoukám zbytek a pak si nějaký již vlog má spolu na Zoeli hlavně, tam máte chvilku vydat. Tak já si jdu teďka konečně vyzkoušet tady tu sadu. Se strašně těším, já jsem si připravila na to nechty, že snad to bude v pohodě, že to zvládnu. A tady na to už se hrozně těším. Tak už mám hotovo a je to úplně skvělý, já jsem se do toho zamilovala. Už hned na první pokus, protože to je tak strašně jednoduchý. A vidíte, vypadá to hrozně hezky. No, na mých zažloutlých nechtech tolik ne, ale udělalo to fakt takový hezký povrch lesklej. Vypadá jako mnohem líp než předtím. Takže pak na to ještě něco nalakuju. Dala jsem teda dvě vrstvy podkladového a pak jednu vrstvu topcoatu. No, je to úplně božský. Tak schválně se mi to dlouho vydrží, protože mě na nechtech nevydrží nikdy nic. Takže se těším, že mi třeba i vyrostou. Hlavně tady na té ruce to velký vohudle. My si to putláme tady tyhle ty dva hlavně. Takže jsme vlastně všechno dělám, že jo? Tady těma, jak jsem pravák, tak všechno dělám vlastně touhle rukou, takže ty nechci vždycky otřískám. Tak já už jsem namalovaná, za chvilku přijde Tom a dneska jsem si dala teda takový zelený líčení, takový strašně krásný. Mně se hrozně líbí ten stín, ten je úplně božský, je takovej, nevím, mě to připomíná vílu. Kdo pak nám to přijel? Ta-ta-da-da, Tomík. Má nový trvičko, krásný, sluší mu, ukáž. A momentálně tady rozjíždíme takovou naš malou challenge. Jmenuje se to, pa-pa-da-pa, challenge Songify. Songify, znáte? No, jestli to neznáte, tak bych vysvětlil, Songify je vlastně taková aplikace, kde něco řeknete a ono vám to v různých hudebních skladbách takových vybere nějakou hudební podtext a vy něco řeknete a vám to složí jako písničku. Takže teď si s tím tady děláme a já jsem si vybral momentálně Brazil a zkusím na to nahrát šťastné a veselé Vánoce vám přeji. Tak koukněte, jak to bude znít.
Šťastné a veselé Vánoce vám přeji. Tak teď se takhle nahraje a... Šťastné a veselé Vánoce vám přeji. To je příšerný. Když tak nám napište do komentářů, jestli byste chtěli nějaký takovýhle video v podobě jakože challenge, že bychom zkoušeli na to něco třeba nahrávat, nebo vám to skládalo písničky. Natočit prostě, no. Jako jestli by to byla sranda, nebo by to nebylo. My to jako teďka zkoušeme, testujeme to jako do komentářů napsat, pokud byste challenge chtěli a co bychom měli na to nahrát. A pak co z toho vznikne. Jo, takže nám ještě pište. A my teďka asi se půjdeme za chvilku smažit obídek, takovej náš vánoční, a pak půjdeme rozbalovat dárečky. Tak jsme dotočili Bean Puzzle Challenge, bylo to teda katastrofa, protože to bylo fakt odporný. Tady Tom to snášel opravdu špatně. Bylo hrozně. Jako, modlil jsem se a dostal co nejlepší, ale bylo to prostě příšerný. Dostal jsem 3 věci po sobě takový odporný. Psí žrádlo, krkanec. A sýr a už jsem prostě z toho nemohl a byl jsem úplně vyřízený, hotový, prostě už to nešlo dál. No, dostal jsem krásné dárečky a to vám ukážu až ve videu, co budu točit, co jsem stál k Vánocům, ne k narozeninám, k Vánocům. A připomeň, že Baselbund Challenge byl dárek. Baselbund? Nevím, Bean Buzzled Challenge byl dárek tedy od Tommyho Paciho. Tak a my teďka se půjdeme kouknout asi na film Prázdniny, který já úplně miluji a doufám, že se bude líbit i Tomovi. Tak Tom už před chvilkou odjel a je teda oficiálně asi po Vánocích. No a já teďka asi půjdu teda stříhat všechny videa, co mám. Mám teda ten tutoriál na nechty, pak mám tenhle vlog a ještě mám tu Bean Buzzle Challenge s Tomem. Takže mám co dělat. Zítra ještě budu točit teda, co jsem dostala k Vánocům, protože jste si o to video hodně psali. Já jsem chtěla točit jako každý rok. Ale to teda není úplně, nemám toho moc a není to moc kosmetický, ale pár dárčků jsem dostala, jsou pěkný. Takže se s váma o ně podělím. A teďka teda ukončím vlogmas. Já doufám, že se vám letošní vlogmas líbil, že vás bavilo koukat na mě vlastně každý den. Nebo zase střih takovýho, prostě jste viděli, co každý den dělám, když to moc jako nebylo. Já jsem hlavně si užívala takovou tu vánoční pohodu doma, u filmu hlavně, na to jsem se strašně těšila. Takže doufám, že jste si vlog moc užili, že vás to bavilo a určitě se můžete těšit pak na vlogy z bytu, jak se stěhujeme a tak všechno, takže... No a budete zase prožívat zase takový jiný dobrodružství. A já se s váma teda tímto loučím, mějte se moc krásně a zase příště. Ahoj!